schůzích, plesech a spolu pořádáme společné zájezdy. Také jsme pořádali společné odběry krve v transfuzní stanici v Hradišťské nemocnici. Spolu pořádáme také pašanku obci spolu podporovaným sdružením. Také sběry železného šrotu a papíru, zabezpečení čestnou stráž u Božího hrobu. Také jsme se zúčastnili pětního aktu pokládání věnců u památníků při výročí osvobození obce. Pořádáme soutěž pro mladé hasiče v rámci okresu o pohár starosti obecního úřadu, které chceme pokračovat dále. Zúčastňujeme se okreskových soutěží. Spolu pořádali jsme pálení čarodějnic, získali jsme darem od sponzora vysoutěž, který je prakticky bezplatně zapůjčován občanům. Zajišťujeme taky nošení baldachínu po Božím těle. 16.7.2010 bylo předáno nejvyšší hasičské vyznamenání titul zasloužilý hasič i memoriám zemřelému Ludvíku Smišíkovi. Předání provedl starosta Ahoj Západ Holásek a inženýr Plaky zde u nás ve zbrojnici. Bohužel se nedožije oficiálního předání v Přibyslavi, kde se vyznamenání uděluje. Ze zásahu snad jenom kuriozita, a to záchrana psa Bufala v kanalizaci, záchrana proběhla dobře. Dále byli přijati další dva hasiči do klubu zasloužilých funkcionářů, a to pan Bartek a pan Kučera. Probíhaly také práce na rekonstrukci naší Avie. Navštívili jsme našeho nejstaršího člena, pana Matěje Juráska, který je teď tady přítomen, u příležitosti jeho 90. výročí k zajištění dat k sepsání do tisku. Proběhla ale také výstava květin. Pracujeme jako pořadatelé při motocyklových závodech ve Starém Městě. Proběhl také zájezd do Olomouce na Svatý Kopeček. Objednali jsme novou kroniku, jeden kus plus dva kusy pouzdra v ceně 2500. 4.11.2011 jsem osobně přebíral titul zasloužilý hasič Přibyslavi. Dále jsme vybudovali nové zákony tak, aby se staly součástí městské klubovny. Samozřejmě, také může u nás víkend průběžně probíhají brigády dle potřeb sboru. V roce 2012 jsme byli na zájezdě ve Znojmě a okolí. Součástí byla plavba po přehradě parníkem. Byl to hezký zážitek. No a teď další akci a ta stála za to. 31.7.2012 jsme začali vyklízet garáž, vybourávat beton, jehož následoval odvoz. Znovu navezení kamene, umístění a zabetonování celé plochy. Tuto akci organizoval náš velitel Miroslav Hrušek a my jsme mu zdatně sekundovali. Dále plánujeme i rekonstrukci zasedačky, WC i kuchyňky. Předpokládám na náklady 250 tisíc korun. A už 5.3.2013 začíná probíhat rekonstrukce zasedačky, kuchyňky i WC. Provádíme ukázku techniky pro školky, dále pořádáme dětské dny. No a jsme zase už u našeho 125. výročí založení. První den, 28.6. den otevřených dveří, výstavka dokumentu ukázka hašení Hukina. 29.6. slavnostní schůze na sračka, pocení ve zbrojnici, podání guláše, něco k pití a zábava, někteří až do 3 do rána. 30.6. slavnostní mše svatá v kostele, zúčastnili se tři faráři. Teďka, kuchař a náš člen Petr. Hlavně Celtrán Peňhal, který naši mši doslova vyšperkoval. Po mši jsme položili kytici na počest všem zemřelým hasičům. Odpoledne o 14 hodin proběhlo přijetí na obecním úřadě starostou obce, který předal pamětní listy zaslouženým hasičům. A sbor předal zúčastněným plakety. Pak jsme se odebrali zpátky do zbrojnice a následovalo tzv. Dobytné, čili co ještě ostalo, no, bylo to vynikající. A teď dál zase z jiného soudku. 2.6.1990 se konalo mimořádné plénum ústředního výboru v Jesenici u Prahy. Téma návrhy na státoprávní rozdělení na toto zasedání jsem byl osobně spolu s delegací našeho kresu přítomen. 1. a 2. prosince 1990 proběhl mimořádný sjezd České republiky v Karviné. Další jednání rozdělení, také zde jsem byl osobně spolu s delegací našeho okresu. 5. 6. dubna 1991 se konal mimořádný sjezd České a Slovenské republiky důvodu nového rozdělení a státoprávního uspořádání, jak financí, tak i kompetencí. Také na tomto sjezdu jsem byl osobně přítomen spolu s delegací našeho okresu. Byla to velká výhoda do budoucnosti. Proč toto vše uvádí? Poněvadž končí volební období,
Tak to je takové nahlédnutí, co se událo. Poněvadž už nevidím dále kandidovat, tak je to takové skládání účtu před mojím odchodem, jak z pozice starosti sboru, ale i starosti okrsku. Moje funkce byly velitel sboru, ne okrsku, starosta sboru a také starosta okrsku. Z toho starosta sboru od roku 86 do posu. A celoval jsem týdenní velitelský kurz bílých poličanek a vysvětl. Předsednictvu OSA. Stále jsem členem zasloužilých funkcionářů okresu a když jsem nedávno zvolen do předsednictva klubu a jako zasloužilý asi se zúčastňuji krajských setkání. Toto je tak asi vše, co jsem chtěl uvést v rámci svého působení ve sboru, ale jinde. Dále budu pokračovat, co by člen výboru. Za ta léta mého působení mohu uvést. Byly to stovky a stovky, jak brigádnických hodin strávených na různých školeních a schůzích, na soutěžích, ale i při samotných zásazích, nebo spíše podstatně více hořelo než teď. Jednou z věcí, které si sám vždycky zacílil, je pořízení našeho slavnostního praporu, také svazového praporu a složky svazného Floriána. Když jsem poprvé informoval výbor, že by bylo dobré, aby jsme tyto říkající symboly pořídili, tak se dokonce z naší řad pozval hlas, že je proti tomuto pořízení. To byl pro mě šok. Přesto se nám to podařilo a výbor to jednoznačně potvrdil. Tyto věci pořídit. Tehdy ještě s bývalým jednatelem Františkem Hruškou a spoluprací celého výboru bylo vše uskutečněno. Myslím, že tyto věci jsou důležité a každý člen by měl být hrdý, že je vlastníme. Samozřejmě by toho bylo daleko více, ale každý vidí, co se za ta léta podařilo uskutečnit. Tímto bych chtěl poděkovat všem těm, kteří s jakýmkoliv způsobem podíleli na veškeré práci, kterou jsme spolu vykonali. Samozřejmě hlavně výboru, nebo to je orgán, který prakticky řídí veškerou život sboru. Chceme se do budoucnosti dále popularizovat hasičskou myšlenku v duchu odkazu našich předků, což si myslím, že se daří uskutečňovat nejen teoreticky, ale i prakticky. Teď už to bude ale v rukou naší mladší generace, jak se s tímto problémem vypořádá do budoucna. To je tak asi v kostce vše, co jsem vám chtěl sdělit. Ostatně budete mít možnost se v diskusi vyjádřit anebo navrhnout něco ke zlepšení naší činnosti. Poněvadž se blíží konec roku, tak všem přeji hodně zdraví, štěstí, jak vám, tak také vašim rodinám do nového roku. Toto je důležité, co potřebujeme všichni. Když budeme zdraví, tak vše půjde snadněji. Tak toto už je snad opravdu všechno. Děkuji za pozornost.